Tak jenom ještě na začátek bych vám chtěl říct, když budete cvičit, ať dáváte pozor na prostor kolem vás, jo? Abyste do ničeho nešťouchli, něco omylem nerozbili, byla by to velká škoda. Tak, doufám, že máte to pohodlné oblečení. A ještě jednu věc, si když tak můžete připravit na to, co jsem malinko zapomněl, a to je pití. Jo? Takže jestli ještě někdo nemá třeba připravený pití, tak se ho může v rychlosti připravit a pustíme se do rozcvičky. V první části uděláme rozcvičku, pak bych vám ukázal nějaké úspěchy, diplomy, řekl něco k motivaci, třeba proč cvičit. A pak postoupíme dál, ukážu vám nějaké základní pozice a nějaké základní techniky, které si se mnou vyzkoušíte. A když budeme mít dobrý čas, tak třeba na závěr si můžeme dát ještě i nějaké posilovací cvičení. Tak, já si pustím čas. Já si pustím čas, aby jsme to měli připravený. Tak, doufám, že už jste teda připravený a můžeme se do toho pustit. Takže, jak jsem zmínil, první část, která nás čeká, bude asi tak 20-minutová rozcvička. Takže spojíme ruce nad hlavou a co nejvíc se do boku protáhneme. Já nebudu schválně spěchat, abyste mě stíhali všechno, všichni pěkně sledovat. Takže spojené ruce a co nejvíc se takhle protáhneme. Tak, spojené ruce necháme, dáme dopředu. Uděláme takový půlkruhy hlavou. Tak, zakrouhlíme hlavou. Ruce dáme na bok, uděláme větší kruhy hlavou, hlavu nezakláníme. Teďka se budeme dívat za sebe, takže se otočím, ale pracuje jenom hlava, jo? Ramena, boky zůstávají stejně. Tak. Zkusím se podívat co nejdál i očima za sebe. Tak. Jednou. Tak, už protáhneme hlavu do boku. Takže jedna ruka jde přes hlavu, druhou mám vedle těla. Tak. Malinko tu hlavu můžu přitáhnout. Pravidelně dýchám. Mé stranu. A naposledy. Tak, teď hodně zakrutíme rukama, poznáte z tělocviku, je z naší družiny, takže dělám velký oblouky rukama, jdu dopředu. Dozadu. Tak, zkusíme každou rukou jiným směrem, takže jedna jde dopředu, jedna dozadu. Nad hlavou se ruce minou. Vyměníme směr. Tak, teď nás bude čekat asi nejnáročnější část rozcvičky a to je běh. Nepoběžíme nikam ven, musíme běžet na místě, jo? Tak, snažím se běžet na místě a kolena by měly aspoň zasahovat do úrovně pasu. Tak, já budu počítat, aby jsme navedli aspoň stovku. Tak jsme v půlce, vydržíme to a nevidím úsměv.
poslední 10. Tak, dobrý. Nádech, výdech. Tak. Protáhneme se do strany. Takže. Já mu budu nám tak takhle, abyste měli měli ten zrcadlově. Takže stojím na noze, jednou ruku zanožím a jedna ruka jde přes hlavu. Tak ho vydržím, všechny rukou srovnám, zanožím druhou, jednu ruku dám bok a druhá jde zase přes hlavu. Tak, švihneme, srovnáme a naposledy. Dobrý. Tak, teď uděláme postoj na šíři ramen, takže plus minus, jak mám široký ramena, dáme i nohy. Špičky vytočím mírně dovnitř, pokrčím kolena, zvednu takhle lokty, tady se ruce můžou mírně dotýkat a začnu točit bokama. Jo, prvně by měl bok, zkusit udělat pohyb bokem a pak je rameno a ruce. Takže bok, rameno, ruka. Bok, rameno, ruka. Jo, takže zkoušejte. A vlastně v tuto chvíli, aniž byste viděli, už vlastně děláte karate. Protože karate je založený na švihu, takže vlastně všechno vychází z těla. Takže první jde jim s bokem, pak jde rameno a nakonec ruka. Tak. Abych vás přesvědčil, tak místo toho, abych šel loktem, můžu dopředu vpustit ruku. A už vidíte, že dělám první úder. Jo? Ale samozřejmě úder můžeme udělat i loktem. Takže teďka, jak vidíte, bouchám, tak já můžu udělat zecko, můžu udeřit z vrchu, samozřejmě tak cít do boku. Jo? Těch variant je spoustu. Tak. Zkouším. Tady u toho cviku zkuste netočit hlavou, dívat se rovně dopředu a neotáčet takhle hlavou. Je to z toho důvodu. Kdo u tohoto sportu zůstane, tak je důležitý mít přehled, co se děje před ním. Jo. Proto hlavou netočíme. Tak. Takhle můžeme ten hotel i do boku. Nebo pak se dělá i takhle biče. Říkám, těch variant je celá řada. Tak, stačí. Teď spojíme ruce, pokrčíme kolena a snažíme se dělat co největší krouživý pohyby pánví, jo? Tak. Je to z důvodu, že kýpsle se v karate taky dost používají, tak aby byly pořádně ty klouby prohřátý, aby se nám prokrvily, aby jsme se nezranili při samotném. A co největší ty druhy. Pokrčím kolena, co nejvíc. A zase se snažím rukama a hlavou nehýbat. Vyberu si před sebou nějaký bod, tam se koukám. A když se ten bod nebude hýbat, tak vím, že ani hlava, ani ruce se mi nehýbou. Tak, vyměníme směr, točíme na druhou. Stačí, je změna. Teď se uchopím rukama po žebry, zase pokrčím kolena, malinko vysunu páne a vlastně budu kroužit jenom pánví. Jo. Takže teď opravdu si zaměřím. Vím, že to pro vás musí být dost těžké.
zkusíme točit jenom pánví kroužky. Samozřejmě, komu ty jednotlivé cviky jdou, tak pak může třeba točit o něco rychleji. Jo? Já to dělám schválně pomalej, co abyste viděli, jak to provést. Tak, stačí, teď se asi otočím. Tak, postavím se na nohu, stojím na levé noze, levou ruku dám nahoru, pravou se chytnu pod loktem a zkusím se vytáhnout co nejvíc. Zkusím povyrůst aspoň o 5 cm. Jo, i prsty co nejvíce vytáhnout. Tak, povolím. Tak, postavím se na pravou ruku. Pravou ruku nahoru. Levou pochopím pod loktem a co nejvíc se vytáhnu. Ještě víc, bude to víc. Tak, dobrý, stačí, povolíme. Teď dáme pravou nohu nahoru a budeme kroužit. Začneme kroužit nohou směrem dovnitř. Tak. Dělám pěkný velký obloučky. Komu kroužit jde, udrží rovnováhu. Tak se může zkusit soustředit i na ruce, aby prsty byly u sebe. Jo? Aby prsty nebyly takto. To je velice špatně, protože o ten prst pak můžete rychle přijít. To je to, co vás učíme i v družině, abyste drželi spolu. Tak vyměníme, abyste drželi spolu, tudíž ty prsty, když jsou u sebe, tak jsou taky v bezpečí. Vyměníme směr, druhá noha a točíme ven, jo? Takže koleno a pak jde noha ven. Samozřejmě, kdyby někdo nemohl, dá si kratičkou pauzu, připojí se a pokračuje s námi dál. Na tom není vůbec nic špatného, ta rozcvička je opravdu náročná. Jenom ještě něco k ní. Opravdu se na tom podíleli fyzioterapeuti, lékaři a odborníci na sport, které se skládali, aby došlo opravdu k celkovému procvičení těla. Tak, stačí. Teď nám bude taky následovat takový těžší cvičení. Takže dám koleno dopředu, nohu napnu dopředu. Nemusíte ji držet v úrovni hlavy, stačí, když ji třeba udržíte v úrovni kolena anebo pasu. Tak, teď nohu pokrčíme. Nohu pošleme kolene dozadu a zkusíme chvilku vydržet. Určitě znáte z toho cviku, je to, jak byste dělali hloupičku. Tak, teď obloukem dopředu, pořád držím, náročný na rovnováhu. Obloukem dozadu. Tak a stáhneme. Tak, stačí. Jdeme druhou nohu. Takže levý koleno. Natáhneme dopředu. Snažíme se držet tu rovnováhu. Tak, pokrčíme. Nohu natáhneme dozadu. Vydržíme chvilku v holubičce. Tak. Velkým obloukem dopředu. Držím. Obloukem dozadu. Vidíte, že i mě to činí problémy, je to opravdu náročné. Tak. A stáhneme. Dobrý. Protřepem. Tak. Nohy na šíři ramen. Špičky dáme nyní dovnitř, nohy budou protnutý, celou dobu se opírám rukama o nohy a jdeme postupně dolů. Jo.
Opíráme se o nohy. Je to z důvodu, aby jsme šetřili páteř. Kdyby jsme šli bez oporu rukou, tak páteř zbytečně namáháme. Tak. Snažíme se dostat co nejníž. Tak. Dosáhneme lanáty. Tak. Opřu se rukama o podložku. Nejdřív prstama. Kdo zvládne, určitě se může opřít i dlaněma. Tak, položíme dlaně. Tak a teď se budeme střídavě přitahovat k jedné a druhé noze. Nezapomínáme, že celou dobu se opíráme o podložku. Tak přetočím, přitáhnu a chvilku vydržíme. Napočítám třeba do pěti. Tak. A přejdu k druhé noze. Tak, teď bude změna. Jdeme doprostřed. Tak, a teď jdeme pomalu dopředu. Tak, jdeme dopředu. Ale paty v nohou jsou stále na zemi, jo? Záda a hlava by měly být v jedné rovině. Tak, teď paty otočíme mírně dovnitř. Popojdeme kousíček dopředu, malý kousek. Tak teď paty vytočíme ven a snažíme se přitisknout k zemi. Tak, vím, že vás to malinko táhne, ale vydržíme. Tak, dobrý, pomalinko stáhneme. Tak, teďka jednu úplně pokrčím a druhou natáhnu. Tak, pata, to je pokrčené nohy na zemi, jo, to je důležité. Samozřejmě, kdo ji na zem nedá, tak si nechá manuku na krčenou. Ale jste mladí, pružní, takže byste to měli v pohodě zvládnout. Jo? Takže pata stojí nohy na zemi. Druhá je propnutá, špička směřuje nahoru. Tak, teď se zase opřeme rukama, přeneseme váhu na druhou nohu a protáhneme na druhou nohu. Tak, jo, zase pata je na zemi. A poslední. Tak, stačí. Sedneme si. Tak, opřeme se o lokty a začneme kroužit pravou nohou ven. Takže jsme opřeli koloty, kroužíme pravou nohou ven a zase snažíme udělat co největší oblouk. Pořád pravidelně dýchám, nezadržuju dech. Snažím se třeba udělat 10 opakování na jednu nohu, tak jdeme druhou nohu, levou, takže začnu levou nohou ven, tak jdeme ven, přetočíme a vrátíme teď ven, přetočím a vrátím. Nohu se snažím prokolout, co mi to jde. Tak, dobrý. Bude změna. Začnu pravou nohou, ale nohy překřížím. Takže začnu nejdřív dovnitř. Takže co nejdřív dovnitř a pak nohou hezky ven. Jo? Takže ještě jednou nohou dovnitř a pak hezky ven. Velký oblouk.
lehčí, levou nohou, takže zase překřížím, tady překřížím, tak pak nohu jenom obouk ven a zase vrátím. Překřížím, veliký obouk a vrátím. Já se vám zase natočím čelem. Tak. Teď dáme nohy po sebe. Roztáhneme pořádně fajtky, co to jde. Tak. Takže nohy máme od sebe. Narovnám se, záda se snažím jít rovně. Rukama se opírám za zády. Počkám. Když mě nohy zlehka táhnou, je to dobře. Pokud byste cítili nějakou nepříjemnou, nesnesitelnou bolest, tak ty nohy okoupíme stáhnout. Tak a teď bude změna. Začneme třeba levou rukou, takže levou ruku dám pod levé koleno a pravou ruku dám přes hlavu. Tak. A snažím se co nejvíc přitáhnout noze. Dobrý. Švihnu rukou, srovnám a na druhou stranu. Takže pravou ruku dám pod pravý koleno a levá jde přes hlavu. Srovnáme. Tak teď zase srovnáme záda, jsme rovně. Nohy zkusíme dát ještě o kousek od sebe, co nám vazy šlachy povolily. Tak záda mám rovně, koukám se dopředu. Tak. A ještě se protáhneme diagonálně. To znamená, že vezmu pravou ruku, mám pravou ruku, ale přitáhnu se k levé noze. Jo? K levé noze. Tak. Levou ruku mám někde vedle kolene a snažím se přední rukou, jak kdyby tady bylo, byl tady nějaký úchyt, třeba jak je nahoru lidské stěně, takže se za ně chytnu, přitáhnu a zadní ruka mě utlačuje. Měl bych se koukat dopředu, abych si zbytečně nekřivil záda. Tak ruku vydržíme. Zase odrazíme a přetočíme na druhou stranu. Takže zase to bude naopak. Levá ruka bude vepředu a bude pravé nohy. Takže levou ruku dopředu, pravé noze. A koukám se dopředu. Tak, odrazíme, srovnáme. Tak, ještě zkusím dát nohy kousek od sebe. Tak. Vydržíme. A já jsem vám na začátku neřekl jednu hrozně důležitou věc. Když takhle pěkně cvičíte a máte na nosem třeba sourozence, mamu, tašku, tak vás klidně můžou vyfotit a abyste zase ty fotečky s náma mohli sdílet. Já se na ně pak dá taky podívám, jak vám to šlo. Tak. Teď se budeme snažit dostat co nejvíc dopředu, no? Ale ne za cenu toho, že takhle ohnu záda. To je špatně. Ty záda musí být celou dobu rovně. A tím mě napomůže to, že se budu koukat zase celou dobu dopředu. Tak, když už se pak dostanu, nakloním dopředu malinko víc, můžu si tam přidat ruce, jo? Takhle si přidám ruce, ale furt se koukám dopředu, aby záda byly rovně. Věřím, že mezi váma jsou tací, kteří si v pohodě lehnou úplně na zem. Tak. A s každým výdechem, vždycky se nadechnu,
udělám nádech a jak udělám výdech, tak s každým výdechem se vždycky snažím dostat aspoň o kousíček níž. Jo? Takže výdech, tak když vydechuju, tak svaly, všechno šlachy, vlazení povolí a dostanu se o kousek níž. Tak. Když se protahujeme, tak u stretchingu je strašně důležité dýchání. Jo? Nikdy nezadržovat dech. Tak, dobrý. Narovnáme se. Pomalu ustáváme nohy, pomalu. Tak, uvolníme. Tak, žádný plitký pohyby. Tak, uvolníme. Super. Můžeme i malu vytřepat. Tak, vytřepeme nohama, aby se uvolnili. Tak. Teďka sedím rovně, narovnám se, žádný hrbení a zakružíme hrudníkama. Co nejvíc jima zakružíme, jo? A pořád sedím rovně. Tak, koukám se dopředu, tak aspoň vždycky 10 opakování, tak kroužím na druhou stranu. I? Tak, tady bude taková změna. Protože víte, že i v karate se hodně kope. Tak a teďka jenom, abyste to dobře viděli. Se zůstanu takto. Tak, teď se budu snažit dát dopředu takhle bříška, špičky, ale prsty přitáhnout nahoru, jo? A mělo by to být tak, že vlastně holení kost, usnat, nám tvoří jednu rovinu, jo? Takže hezky se snažíme propnout ty nárty a prsty schováme. Protože kdybychom pak trénovali chod a do něčeho bychom kopli, tak propneme prstama a to dost bolí. Takže se snažíme co nejvíc takhle propnout ty hodně. A teďka vyslyšíme paty, jo? My jsme to změnili. Teďka zase propneme paty. Tak. A teď zkusíme dát dopředu zase ty bříška. Tak protáhneme. A dáme zase paty. Tak, a teď si to stížíme, zkusíme. Jedna noha bříško, jedna pata. Tak. A prohodíme. Jo. Tak se prohodíme. Jednou, tak komu to jde, tak samozřejmě se snaží zrychlit. Jo. Hop. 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 Tak, dobrý. Uvolníme. Tak. Dáme ty malinko od sebe. Tak. A přetočíme se, jo? Takhle se přetočíme. Popřeme se zase o ruce. A podíváme se vzadu na svoji patu, jo? Když jsme dobře přetočení, měli bychom vidět patu. Tak. Odrazíme, přetočíme na druhou stranu. A měl bych vidět zase patu, jo? Tak. A zkusím se dát přetáčet. Přetočím, podívám, vrátím. Tak. Teďka jak jste, tak skřížíme nohy, ale postavíme se, aniž bychom se opřeli rukama, jo? Představíme si, že před náma je nějaký třeba matlu, tyčka, takže se tady uchopíme, pevně se uchopíme, ale ne na hrubu. Tak, super. Protáhneme nohy, možná že to bude takhle zase lepší. Takže pravou nohu dám dopředu, levou nechám vzadu. Tak. Teď zadní nohu pokrčím. Takže pokrčím zadní nohu. Nevím, abyste to viděli co nejvíc. Takže zadní pokrčím. Přední dám na patu. Tak. A přitáhnu se k přední noze. Teď uděláme obrovský krok dopředu. Tak. Dlouhý krok dopředu. Tak. A váha by teďka měla být na bocích. Jo? To znamená, že můžeme i takhle uvolnit ruce, a veškerá váha by měla být na bocích. Tak, dobrý. Jdeme v ruk. Tak, obě nohy natáhneme, co nejvíc to jde. Tak.
tuhle chvíli je zadní noha na nártu, přední na patě, obě jsou proplý, samozřejmě do dokáže udělat šňůru, nebo je pro vás, tak pohodně může prolet, a ty zadní patu otočíme dolů, to vydržíme, a teď ještě zadní nohu zvedne na bříško, tak. A celou dobu se podpírám do kamerou, tak podpírám, protáhnu nohy, dobrý, táhneme pomalu, uvolníme, tak. Ještě potáhnu druhou nohu, takže teď budeme se před levá noha, pravá noha vzadu, tak pokrčíme zadní nohu, přitáhneme přední noze, zase uděláme velký krok, narovnáme se, zase se to můžu vyzkoušet, že vám mám na bocích. Dobrý. Dostáhneme nožky do provazu, dostáhneme na přední nohu, zadní nohu, tak. Zadní noha bude na nártu, jo. Nohu přetočíme na patu. Tak, zvedneme na bříško, trochu vydržíme, super, ale pouštím. Tak, teď se přetočíme do rozštěpu, jo, takže rukama se budu opírat, jo, takhle, takže celou dobu se rukama opírám, tak, a komu to jde, uděláme celý rozštěp. Tak, proces si dám od sebe, a když to ještě povolí, tak dolů. Tak, a vydržím, super. Dlouho pobudem. Tak, dobrý, stáhnem. A na závěr se dělá ještě taková věc, že si dáme pár kliků, jo? Nemusíte jich dělat hodně, stačí, že třeba prvňáčci udělají klik 2, druháčci třeba 2-3 kliky a každý ročník, když si takhle klik přidá, tak to bude volná. Tak, jdeme do klikové pozice. Holky klikují většinou na dlaní a kluci v karate klikují na klouby, aby spevnili ruce. Ale nechám na vás, klidně můžete klikovat na dlaní, jo? Tak, a pustíme se do toho. Dobrý, stačí, stáhneme, tak opřeme o nohy, rozcvička je za námi, tak třeba dvakrát, pětkrát zvuka nadechneme, vydechneme. Tak, dobrý, teď po rozcvičce si dáme takovou kratičkou pauzičku, protože vím, že ta rozcvička je opravdu dost náročná i pro zkušený karatisty. Tak a já bych vám chtěl ukázat i nějaké věci, že karate není jenom obrovská dřina, ale můžete pak pozbírat celou řadu různých úspěchů od nějakých okresních, krajských, republikových soutěží. Samozřejmě, kdo si pak věří a opravdu trénuje dost dlouho, tak se může vyzkoušet i nějaký závody v zahraničí. Jo, takže tady máte třeba takhle na ukázku pár medailí. Tyhle dvě, ty jsou ze světového poháru, tahle z evropského. Jo, tak já vám je otočím, abyste viděli hezky. Angličtinu už taky někteří trochu máte, takže jo, World Karate Championship a European Open Karate. Takže takhle. Tak, pak se můžete takhle podívat na nějaké diplomy. Určitě všechno znáte, protože slýchám, že jste dost šikovný. I já osobně se o tom dost často přesvědčuji, takže diplom znáte. No. Z atletiky, z vybíjené, možná i z různých matematických soutěží.
Jo, takže takhle. To třeba pak někdy v budoucnu, když budete chtít, tak vám do toho nechám nahlídnout. Takže to je toto. Pak bych vám chtěl ještě ukázat svý dlouholetý kamarády i přátelé s trenérem. Takhle pak třeba jednou za čas se vyfotíme všichni pohromadě. Každý přinese všechny medaile a poháry. Mrknem třeba spolu na nějaký videa, popovídáme si. Takže v karate je převládá hlavně i to přátelství. Jo, vybudujete si opravdu kamarády na celý život. Takže takhle. Tak a ještě bych vám chtěl na závěr ukázat jednu věc. Jak jste si všimli, já osobně už mám černý pás. Je to první černý pás, abych vám to objasnil, jak to jde. Když člověk na začátku začne cvičit, tak jako každý dostane bílý pás. Tak, oni jsou různý sice, jakoby jsou různý styly karate, ale v mém stylu, v tom moderním sportovním, se začíná bílým pasem, každý pás je dvakrát, takže první bílý, druhý bílý. Pak složíte zkoušku na žlutý pás, dostanete první žlutý pás, pak je druhý žlutý pás. Po žlutém pásu následuje oranžový pás, zase první žlutý, teda první oranžový, druhý oranžový. Tak, po oranžovém pasu už to začne být takový zajímavější a dostanete zelený pás. Takže zase první zelený a druhý zelený. Ten zelený pás, tam už se vám otvírá cesta i na větší závody, na větší turnaje. Tak po zeleném pasu dostanete modrý pás, takže první modrý pás a druhý modrý pás. Tam už toho člověk umí relativně hodně. Tak a po modrém pasu vás čeká hnědý pás. A hnědý pás je takový předstupeň k tomu černému. Zase jsou dva, je první a druhý hnědý pás, to znamená, že už jste kandidát. Jste kandidát a intenzivně se připravujete na zkoušku, abyste složili zkoušku na černý pás. Tak a určitě je mezi lidmi takový mýtus. Všichni si myslí, dostal jsem černý pás, mám splněno, prostě teď už ho budu jenom nosit, už mě nic nečeká. Není to pravda. Jedna věc, karate není sport, který jde naučit, takže ten můžete dělat celý život a je tam pořád prostor se zlepšovat. A jak vidíte, já mám první černý pás. Tak a teď, abych vás ještě víc překvapil, tak těch černých pasů, tak jako je 12 základních stupňů, tak je i 12 černých pasů. Takže vidíte, že i já jsem na začátku svého mistrovského učení. Tak ještě jenom v kostce, kdo dosáhne černý pás, tak opravdu tím to nekončí, ba naopak všechno to začíná. Jo, tam je v karate spousta odvětví. Někdo se věnuje třeba závodění, já jsem byl spíš závodník, jakoby specialista na kumite. Někdo se spíš věnuje sestavám, takže to jsou ty katy. Ale řada lidí jsou úspěšní trenéři, examinátoři, to znamená, že můžou udělovat vyšší stupně. Pak tam máte celou řadu rozhodčích, od těch třeba rohových, hlavních rozhodčích. Můžete být i arbitr, ten dohlíží pak na celý ty turnaje, nebo se stát mezinárodním rozhodčí. Je tam toho opravdu spoustu, co se člověk může naučit. Jo? A není to jenom bezhlavý praní, je to opravdu o tom používat hlavu. Jo? Víte, že ve škole máte dost matematiky, takže i v karate se využívá matematika. Když jsou pak různý turnaje, musíte umět rychle počítat body, aby se pak mohl vyhlásit vítěz. Tak, snad jsem na nic nezapomněl, jo, takže karate je opravdu pestré a kdo by se tomu chtěl věnovat, tak klidně se za mnou může přijít poradit, já poradím. A ještě asi na závěr, jenom pocházím z polického oddílu, takže já jsem začal trénovat v roce 96 a mě trvalo dlouhých 12 let, než jsem získal černý pás. Ne, že by mě to tak úplně nešlo, ale jsou tam určitý pravidla, jako je plnoletost, plus nějaká jakoby psychická a mentální stránka toho sportovce. Takže černý pás se nedá hned jen tak někomu. A samozřejmě naopak, i kdyby člověk se nevhodně choval, tak jako černý pás dostal, tak ten černý pás může být odebrán. Jo, není to úplně běžná věc, ale myslím si, že v minulosti se to už stalo. Tak a teď se zase vrátíme k cvičení. Doufám, že jste si všichni malinko odpočili. Tak a teď bych vás už chtěl naučit opravdu něco z toho samotného karate. Já si možná ještě jenom s dovolením vezmu jeden malý úplně, abyste viděli moje ruce.
Tak jsou to rukavičky, ne, že by mi byla zima, to opravdu ne, já jsem se s váma pořádně zajeřál, tak. Ale chci, abyste moje ruce viděli. Takže takhle to máme. Perfektní. Tak. A první pozice, kterou bych vás chtěl naučit, je neutrální pozice. Takže nohy by měly být na šířku vašich ramen. Tak, kolena mírně pokrčím, to už jsme brali v rozcvičce. Tak, a ruce dám takhle před sebe. Jo, ruce dám takhle před sebe a jsou zatnutý v pěst. Takže zase prsty všechny jsou pěkně u sebe, snažím se co nejvíc zavalit té pěsti a palec mi pak překryje ostatní prstíky. Tak. A lokty by měly být vodorovně se zemí, takže to je neutrální pozice, takže všichni můžete vyzkoušet. Jo, mám ještě na boku, tak je to neutrální pozice. Většinou v ní závodník stojí, než začne cvičit třeba kata, což je sestava, anebo i kumité sportovní boji. Takže takhle máme první pozici. Vyzkoušíme, tak koukám se dopředu, ale hlavu zase úplně nezvedám ani nezakládím, jo? Dám, aby mě brada vykryla. Takže máme první pozici. Tak a teď vám ukážu další pozici. Je to, když z této pozice dáme přední nohu dopředu, takže dáme levou třeba. Tak dáme levou nohu dopředu, pravou necháme vzadu, tak přední noha mě směřuje špičkou dopředu a ta zadní taky, jo? Je to tak, jak jsme měli na šíři ramen, tak vlastně takhle je ta neutrální a pravou nohu dáme třeba dozadu nebo levou dopředu, to je jedno a vlastně máme levou bojovou pozici. A teď už uděláme jenom to, že levou ruku dám dopředu, takže levou ruku dám dopředu je v úrovni na mene. Takže levá noha vepředu, levá ruka vepředu, tak natáhnu dopředu, tak. A pravou ruku dám takhle k loktu druhé ruky. Takže tuhle ruku mám vepředu, druhou mám tady. A je to proto, že levá ruka mě je vrchní pásmo, což znamená nějaký odhodnutí nahoru hlavu a ta spodní ruka mě zase kde je spodek. Jo? Takže spodek břicha plus další věc. Takže mám levou kolbu. Tak super. Tak já se zase vrátím u neutrální, udělali jsme levou. Tak. A když stojím u neutrální, tak udělám i pravou. Takže znamená zase pravou nohu dám dopředu, pravou ruku dám dopředu a levou ruku dám takhle k ní. Jo? To byste mě dobře viděli. Tak. Takhle. A je to bojová pozice. Zase je to proto, kdo se rozhodne závodit, tak můžu být levá nebo pravá. Takže pak je na mě, jaké budu stát v pozici, jo? Mám pravou nebo levou, tak. Takže zopakuji, takže máme neutrální pozici, vykročím dopředu levou nohou, mám levou bojovou, vrátím se, vykročím pravou nohou, mám pravou bojovou pozici. Tak, super. Pozice jsme zmáhli, tak. A teď, aby jsme se zase malý odreagovali, tak vám ukážu i něco z manévrování pak na soutěž. Takže všichni se postavíme do levé bojové pozice. Možná pro vás to takhle bude lepší. Tak levou nohu vepředu, levou ruku vepředu, pravou ruku udělat. Tak, a teď si zkusíme udělat pohyb před. Chci útočit, chci získat bod, tak udělám pohyb před. Takže to znamená, že přední nohu nadlehčím a ze zadní se odrazím. Tak udělám tak, posunu se. A půl držím ty ruce, ty mám připravený na další věci, jo, takže zase ještě zkusím jednou, tak super, tak teď jsme šli dopředu a ještě zkusíme manévrování dozadu, takže zase začnu zadní nohou, tak zase zadní noha začne, tak a půjdeme dopředu, takže přední noha, zadní přisune, přední krok, zadní přisun, tak dozadujeme, tak hop, hop, tak. Většinou dozadu není moc výhodný chodit, takže lepší je se naučit. Takže když si budu doleva, tak půjdu prvně levou nohou, pravou nohou přesunu. Tak ještě jednou, levou nohou, pravou přesunu. Super, to samé můžu jít na druhou stranu. Jo, na pravou nohou, pravou přesunu. Pravou nohou, levou přesunu. Tak, super, takže ještě jednou si zopakuju. Když si dopředu začíná přední noha, takže dopředu. Když si dozadu začíná zadní noha, hop. Tak, když si do boku začíná, když si doleva začíná levá noha, a když si doprava začíná pravá noha. Tak, a já jsem chtěl, abychom si teďka spolu zkusili malinko zavrhnout. Teď se nemusím úplně tak soustředit na ruce. Tak,
zkusit se takhle pohybovat, zlehka se pohybuju a já vám třeba řeknu, pohybujem, tak jo, zdravím takhle, snažím se půjčit ten obchodníka, já si ho odpočívám. Dost často tak umíte pohybovat závodníky, tak já v svém pohybujem, tak a já vám teďka řeknu, udělejte rychle krok dopředu, takže to je takhle. Tak a zase zastavím, anebo zadu, takže a furt držím tu pozici, jo, držím si pozici, tak a teď doleva, takže jo, tak. Doleva, výborně, doprava. Tak, super, a takže ještě ukážu takto. Tak, jdem do předu, tak? Hop. Takže dozadu, hop. Super. Doleva, hop. Teď pozor, dáme ještě jednou doleva, hop. A přijdu na pozici. Komu to jde, tak se zaměří na ruce, že ruce spustí kolem těla, ale má je opravdu ve předu, jo? Tak jdem doprava. Hop, tak výborně, malinko jsme se protáhli, tak, aby to nebylo právě nozený, to ještě to sami uděláme na pravou nohu, jo? Teď už to uděláme v té zrychlené funkci, takže pravá noha dopředu, pravá noha dopředu, tak začneme malinko pružit, vyloženě neskáču, jo, nedělám toto, to není na těch soutěžích tak moc výhodný, protože soupeř si počká na ten moment, kdy budete dopadat a pak vás jednoduše podmete. Takže se spíš snažím neodlepovat ty nohy, jo? Pořád ty nohy mám v kontaktu s podlohou. Tak, dáme ruce a spustíme pustinu dopředu. Tak. Dávejte pozor. Nevím, kolik máte v pokojíčku nebo v místnosti místa. Tak, dopředu. Tak, půjdeme dozadu. Tak. A můžete si zkusit i sami manévrovat, nemusíte čekat na můj povel, můžete zkusit udělat třeba další výpad, pokračovat, jo, zase kratší, tak doprava, hop, držím, doleva, hop, pořád držím, tak teď můžu udělat dopředu, hop, hop, tak, a dozadu, hop. Tak, výborně, je to náročný, povolíme, vytřepeme, tak, zkusili jsme pozice. Teď bych vás chtěl naučit aspoň jeden úder, takže zase vrátíme se do té neutrální pozice. Tak, mám neutrální pozici, tak, a jak jsem vám zmínil rozvíce, karate je založený na principu bič. Určitě všichni znáte takovýho kočího. Kočí to je ten, co sedí na nějakém voze, prostě řídí koníka. A on má takový bič, že když nechce, tak toho koníka pobídne. A vlastně na tom samém principu jsou založený v karate veškeré i kopy, i údery. Jo? Někdo na to přišel z toho důvodu, aby i malý člověk, který není vysoký, není těžký, nemá svaly, byl zkrátka schopný se bránit. Tak. Já vám to ukážu, jak to funguje. Tak začneme pravou rukou, takže začnu bok dozadu. Takže začíná bok dozadu, takže začne bok, takže bok, ten mě vytáhne ruku, tu si připravím, a pak zase bokem, pošlu ruku dopředu a zase stáhnu. Jo? Takže vlastně bok, začínám bokem, bok vytáhne ruku, pak zase dá bok impuls rameno a rameno vytáhne ruku. Na konci ten úder nepropínejte, jo? Vždycky si tam ještě malou ruku pokrčenou. Tak, takže na konci, tak, úder, skončení, jo? Na konci, úder, skončení. Komu to jde, může pak zrychle, hop, a udělat to první, ale zkusí to udělat jeden druhý, takže, jo? Tak. Bok, mám připravit ruku, bok nám zase dá ruku s ramenu, rameno ruce, uvěříme do šikony, tak se učíme druhou ruku vepředu, co nejdál, aby byl zase schopný krýt a kontrolovat tu situaci, tak a skončíme. Tak, aby to nebylo zlito, tak druhé ruce, takže si jdeme druhou ruku, takže levo, takže
napnu, udeřím, skončím. Tak, napnu, udeřím, skončím. Tak, napnu, udeřím, skončím. Já doufám, že ještě někdy budeme mít možnost, aby jsme to třeba spolu všechno procvičili v tělocvičně. Určitě bych vám učil různý terče, lapy, abyste si opravdu mohli vyzkoušet, že je rozdíl, jestli udeřím jenom tak, jo, anebo jestli opravdu udeřím tak, že do toho dám celou prostě sílu, energii, tělo, jo. Tak ještě trénuju, hop, napnutí, úder, skočí. Na konci každého úderu by měl mít výdech, aby všechny svaly se zpevnily. Nádech, výdech. Tak. No, v této pozici se pak třeba ještě dál trénovat kryty, ty vám ukážu na rychlosti. Tak, které se mám dovnitř, tak vykrou dovnitř, dám úder. Můžu kryt i ven, takže zase všechno začíná bok, takže kryju ven. Zase dám úder. To jsou kryty na vrchní pásmo, pak samozřejmě jsou kryty na spodní pásmo. Takže kryju dolů dovnitř. Tak. Hop. A pak jsou kryty dolů ven. Takže zase začnu mít bok. Potom se dostanu do středu a odrazím útok. Tak. Tak, to bychom měli. Tak, já věřím, že jste všichni plně cvičili. Teď bych vám chtěl ukázat všech těch 12 kombinací, takže si můžete zase chvilku odpočnout. Samozřejmě, kdo chce, tak si je může zkoušet se mnou. Já si tady vezmu jenom takovou malou pomůcku. Tak, aby se mi to z nás ukazovalo. Tak, takhle se tady postavím svýho parťáka. Tak, takže v mém stylu karate 12 kombinací. Jsou to vlastně kombinace údery rukou i kopy, jo. A těch variant a různých možných provedení je celá řada. Myslím si, že ani já všechny nevím. Tak, si můžete tedy zakoukat. Tak, první kombinace je kombinace 1. Takže stojím, tak začínám výpadem, napnu, tak udeřím k hlavě a zakončím, jo. Karatisti nebouchají do hlavy, ale k hlavě, protože hlava je opravdu to nejcennější, co na svém těle máme, jo. Takže hlavu musím prostě chránit, znáte to i z kola, máme helmu, takže hlavu musím uchránit za každou cenu. Není to o tom, že by karatista neuměl bouchnout do hlavy, ale on nechce. On prostě nechce soupeře zranit, protože je to sport. A do sportu prostě jakýkoliv vážný zranění a hlavně i krev prostě nepatří. Jo. Tak, dám to ukážu třeba malinko rychleji. Tak, pohybuju se. Jo, tak druhá kombinace DA, tak tam je zase následuje dlouhý krok, napnutí, tak bude vrťovat, půjde kreju a zakončím, jo. Takže dlouhý krok, napnutí, udeřím a skončím, jo. Tohle bývá dost častý, na soutěžích používání bude opravdu účinný. Rozhodčí ho dobře ví a je to silný, protože jak vidíte, tak se do toho úderu úplně celý člověk položí, no. Otočí vlastně bok, tak vlastně do toho směřuje celá energie těla, jo. Tak, teď vám ukážu malinko rychleji, tak můžu se popipovat. Tak, přiblížím soupeřovi, hop, zakončíme. Jo, tak pohybuju, zase. Přiblížím, hop, jednou, tak.
kombinace 3A, 4A jsou kopy. Jsou to přímý kopy. Takže mám zase dvoubojovou pozici. Udělám výpad, tak jak jsme se učili v rozcvičce. Tak koleno dám nahoru. Tak. Tak popluju dopředu. Tady už se chystám. Vidíte, že jsem nedostával kopem, to dnes nevadí, tady už se chystám úder. A když jdu šát nohou, do šát nohou. Tak. Teď kombinace 3A. Takže. Jo, záleží, jak ten soupeř bude daleko. Když budu chtít, už můžu zasáhnout nohou. Když jsem došáhnu, pokračuju rukou. Jo, tak. Pak si můžete třeba přeskočit. Takže to je trojka. Čtyřka je dost podobná. Tady z této strany. Tak, zase mám druhou pozici. Takže přeskočím, pošlu přímý kop. A pak následuje bude rukou. Jo. Teď to možná pro některé vypadá dost těžce, ale pak se to učí v jednotlivých fázích. Jo. Takže pohybuju. Hop, hop. Teď jsem byl úspěšný. Tak, opadňáka jsem porazil. To se může stát tak ještě jednou. Hop. A hop. Tak to jsou přímý kopy. Další kombinace je 5A a 6A. A jsou to taky dost účinné techniky a jedná se o podmety. Takže to znamená, když chcete soupeře vymíst z rovnováhy nebo ho úplně podmíst, což je velmi atraktivní a hlavně na soutěži, když opravdu člověka podmetete, tak je vidět, že a on spadne, tak je vidět, že ta technika byla účinná a rozhodčí se většinou ani nezmýšlí, jestli vyjde vody. Jo, takže kombinace 5A. Mám střech, takže zase útočím, podmetám a uvěřím. Jo? Soupeř by tady někde měl vepředu přední nohu, takže tou posunu po koberci, protože u země nejlepšího vyvezenou váhy na trup, uvěřím skončím. Tak, ta pětka se používá většinou, když chceš jakoby soupeře jenom vychýlit, aby udělal třeba tu druhou. Tak a šestka, to je účinnější podmet, takže když jsem rozhodlý, tak vlastně jdu zase krok, teď startuju rukou a pořádně mám nohou a vlastně toho soupeře podrazím úplně, jo? Takže pak hop a hop. Samozřejmě ne vždycky se mi ho může podařit jakoby vědí zrovnováhy shodit, proto tam následují ještě ty údery. Když ho vyvedu jenom z rovnováhy, tak ho udeřím do těla. Když se z něho podaří vyjít úplně, tak jak teď, tak samozřejmě, že budu po tom druhu. Tak, dostáváme se ke kombinacím 7-8. Tak to je velmi, velmi oblíbený, atraktivní kopy, jsou to obloukové kopy. Tak, většinou sedmička se vede do těla, tak ukážu. Takže oblouklý kop. Osmička, to je tak jeden z nejrozšířenějších soutěžních kopů, který zde mám ukážu. Už to tam máme změněli. Tak hop. A vlastně následuje druhé. Jo. Takže krok, kop a uměr. Třeba rychlejc. Tak, nesvětně jsme se učili, můžu se vypadat. Zkusím soupeře, co bude dělat. Zkusím ho otevřít. Vidím, že nereaguje. Tak, když si třeba připravím smyčku, tak zaplatu rukou a pošlu rukou. Jo? Tak můžu začít rukou. On se odvede pozornost, tak hop. Tak ještě jednou ukážu. Tak můžu si rozpohybovat.
třeba jim můžu přidat ještě hruch. Tak. A závěrečný kopy jsou, to jsou vaše oblíbené otočky, takže kombinace 11 a 12. Tak. Ty jsou opravdu dost těžký na provedení. Takže ukážu pomalu kombinaci 11. Takže já se nakročím, otočím se, pušnu nohu do oblouku a udeřím. Jo. Tak. Tak. Hop. Hop. Tak. Tak, to byla 11. Ukážu vám 12. Tady je podobná. Takže se sebe následovat krok. Velký oblouk. A úder. Takže. Dlouhý krok. Oblouk. Obloukový kop a úder. Tak. Ještě mě zbylo trochu sil. Tak vám to ukážu malinko. Rychleji. Tak je to taky dost často používané. Je to dost často používané. Tak. Hej, posledně. Tak. A budu na hlavu, jo? Tak pohyb. Můžu bakovat. Hop. Tak. Ještě jednou ukážu. Volně, relaxuju. Tak, tady bych byl úspěšný. Takže jo, takže doufám, že jste se mnou pořádně zaputili. Já s váma, jo. Opravdu jsem toho moc rád využil, protože se přiznám, že já jsem hodně dlouhý čas necvičil. Tak, doufám, že jste doma nic nerozbili. Na závěr bych chtěl ještě podotknout jednu věc. Dneska jsme si ukazovali různé techniky, kopy, údery, nevím co všechno. A vy mě teď slíbíte, že bez dozoru vašich rodičů nebo bez dozoru paní vychovatelky, asistentky, učitele, to nikdy na nikom nebudete zkoušet. Jelikož to neumíte, za první můžete zranit sebe a můžete zranit někoho jiného. A to já si na triko nevezmu. Jsme sportovci, já chci, aby jsme si vždycky spolu zatrénovali, aby jsme si to užili, aby jsme se usmívali a hlavně byli zdraví. Tak. A úplně na závěr bych vás